Takže dobrý den, dámy a pánové, vás tady vítám u dalšího videjka. A chtěl bych se, máme tady další part z Outlastu, jo, a chtěl bych říct, že v minulém partu jsme vlastně byli tam dole, v té vodě, a minule jsme tam museli zapnout tu elektřinu, jo, protože ten kreten nám to vypnul. Tak už jsem to teda nahodil, jo. Počkej, co tam je? On tam zase je, ten Šuli? On tam zase sedí? No to už to je jedno. A prostě už jsme to teda nahodili. A já jsem minule zapomněl, že já jsem musel ještě tam zapnout to jedno tlačítko, takže jsem se tam potom ještě vracel a zapnul jsem to. Já jsem teda teďko nevěděl, co mám dělat, mi kamoš poradil předtím, že musím se vrátit zpátky do té místnosti, kde jsem prostě dělal něco s tou kamerou. Teda kamerou, tady s tím počítačem něco. Ty vole, co je? Ne! Tyhle, to je Parchant. Aha, to tam. Tam jsou nějací policajti, nějaký svat, bych řekl. Policajti ne, jo, prostě nějaký svat tam je. Neberte to tak, že jsem se přeřekl, jo, protože svat nejsou jak kdyby policajti, ale je to spíš zásahovka. No, je to zásahovka. Tyva, tak onem. Dámy a panové, ještě chci říct, že zítra je 26. je pátek. Bude zítra pátek. A u nás to znamená, že my už budeme mít prázdniny, protože nám dělají okna, takže zítra jdeme naposledy do školy, já už jdu pro vysvědčení a prostě takže čekajte, že prostě, že bude zase plno let's playů a td. A jak jsem si taky všiml, tak part 3, co už byl ve škole, ten Outlast, tak ten se vám moc nelíbil, bo tam byly i nějaké dislajky a nějaké blbé komentáře. Takže to bude určitě skrze toho, že... A můžu jít ven? Nemůžu, tak. Co mám dělat? O! Ty vole. Je díky, kamo. Pojď se mnou. Co je, ty vole, co je? Tyvo, co je? To je... Tak to byl hnus. No prostě, že v minulém partu jsme tu měli nějaké... No prostě v minulém partu se na to moc nelíbilo, jo, bo tam děcka řvali, jo, a byli prostě... AAAAAH! Můžu tě pustit? Hej, sorry kamo, ale nemůžu, ty z něj napadnu. Ty vole. To vypadá strašně, ten Outlast. Já ho radši zavřu. Nechci ho, fakt nechci, aby tam, aby když tak vylezl. O, tak ty se natočím. Oj, zavnazí! Aha. Ty vole, ne.
Doufám, že to aspoň nepůjde nějaký další úchyl. Ale nikdo není. A tady to pro jistotu. No. Dobré. No ale radši to zavřem. Ty vole. Tak to je psycho. Ty a ty hlavy mi poměrně dneska to je v minulém díle. To je parchant. Ty vole, to je debil. Dobrá, ale... No, já jsem myslel, že je tam baterka. Tak nic. Necháme tě tam. O, ty vole. No tak... Nic. Ty, já nevím, já absolutně nevím, kud mám jít. Tam ten už zdrhnul. Tam tu moc se, no, to tu moc se nedostane. Ty, to kud mám někam jít. Proč jsem tu šel? Proč? Počkej, ty. Aha, ok, dobré. Kdyby náhodou, tak nevíte, že jsem tady něco našel. Oh. Luxus. Oh, baterka. Jsem nevěděl, že je najdu aj u těch. Aha, tak jsem se dostal sem. Kéž bych se tu mohl někde prostě schovat. Ano, kéž bych tu vůbec nešel. Oh, ty vole. Aha.
Call the bot. Ty, ne, co? Je to něco? No, už nám to tady bliká. Tak to jsem čekal. Dobré, tak půjdem sem. Aha, to jsme se dostali tady. Okay. Je tu něco? Ty vole, to je úplně, to je hnus, ale... Tak to musíme tady pomat. Ty vole. Hlavně mě nech být. To ne, to ne, to ne. Honem. Honem pryč. Honem, dělej přes to. To je debil. Ne, honem, schovej se, schovej se. Já se obávám, že já na to nebudu mít. Nejde tu něco. Dobrně! Ty vole. A zas něco.
Mně to píše, že mám jít za krví, že já nechci jít za krví. To se ti naháčí. Hlavně mě nevidí. What? Jak to, že už tam nejsou? Borec? Dobře. Aha, já to musím podržet nebo. Je tu něco? Baterka. Oh. Tak dobré, no. Další spis. Berte to takhle, že já to prostě číst nebudu, takže se nedivte, jo. To si budete muset číst v jiných let's playů. Je tam něco, ne, není. Aha, jo. Já needuju nějakou kartu. Ne! Asi od toho, ale. To bude zase jak v tom minulém. Takže dámy a pánové, já jsem zpět, mě se zabralo místo na kameře a já jsem musel vylézt tady z tohoto okna, protože tam jsou ti peďáci na hatí. A jak vidím, tak venku strašně prší. To je poslední okno. Já věřím, že ti peďáci byli. Jsem. OK, co tady? A, tak to jsme asi šli správně, bo tu máme ten spínač. A ty kurant. Ne! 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 O, jo! Honem! Honem! To si děláš srandu! Ty vole, to bylo štěstí. Ty parchante.
Dobré, dámy a pánové, já pro dnešek končím a mějte se moc fajn, jo, a čau.